Přelom starého a nového roku je časem bilancování. A tak se i s pořadem Plzeň v kostce pojďme ohlédnout za tím, co jsme pro vás natočili v druhé polovině loňského roku. Červenec. Na začátku prázdnin udělala Plzeň radost všem dětem, které chodí do zoo. Nejnavštěvovanější turistické lákadlo v našem městě, zoologická zahrada, chce být pro malé hosty ještě atraktivnější a tak rozšířila hřiště, kde se mohou děti vyřádit a užít si i jiné zážitky, než je pozorování zvířat. Novinkou v zoo bylo v létě také speciální symbolické vstupné pro hasiče, policisty a záchranáře. Jsem rád, že jsem se s panem ředitelem zoologické zahrady dohodl na tom, že poskytneme nejenom moji záštitu, ale zároveň také možnost vstupu do zoologické pro celé rodiny záchranářů a lidí, kteří se starají o bezpečnost v celém tom perimetru západních Čech a budou moci chodit od začátku prázdnin až do konce září za korunu se svými rodinami do naší krásné zoologické zahrady. Ke 2,5 tisícům bytů, které patří do vlastnictví města Plzně, postupně přibývají další. V červenci magistrát zveřejnil plány na stavbu stovek dalších, aby především seniori a mladé rodiny dosáhly na nájemní bydlení, které je v komerčním sektoru stále dražší. My plánujeme do konce roku 2026 přes 300 nových bytů, bytových jednotek. Část z nich vznikne revitalizací, respektive kompletní rekonstrukcí domů, který v dnešní době jsou v takovém technickém stavu, že nelze je pronajímat. Taková velká oprava probíhá v současné době také v Korandově ulici, kde v rekonstruovaném domě vzniká 39 bytů, výtahy a už to byla zmodernizována a rozšířena mateřská školka. Určitě i vám se někdy stalo, že jste měli v ruce věc, kterou vám bylo líto vyhodit, ale doma už pro ní nebylo místo. Právě pro takové předměty vznikl v Plzni Reuse Point, tedy místo, kam můžeme nejrůznější věci přinášet a jiní si je zdarma vezmou, aby jim dělali radost. Je to to nejekologičtější řešení, to znamená zamezit vzniku odpadu tím, že se ta věc před vyhozením nabídne někomu jinému k použití. Takže je to místo, kde občané mohou přinést věci, které už nechtějí používat, které jsou v nějakém dobrém stavu a jiní občané si je tam můžou vybrat a začít je používat bezplatně. První místo je zatím pilotním projektem na zkoušku. Město už nyní řeší, jak podobné reuse pointy otevřít i na dalších sběrných dvorech, aby i tady mohli lidé starým věcem vdechnout nový život. Důležitá cyklostezka spojující Plzeň a Vejprnice se po mnoha letech dohadů výkupu pozemku a získávání povolení dočkala realizace a v červenci i slavnostního otevření. Cyklisté, ale také inlinisté nebo rodiče z kočárky se bezpečně mohou projet v příjemném prostředí podél Vejprnického potoka. Srpen. Fyzikální hřiště, tedy okruh se zajímavými prvky, byl o prázdninách slavnostně otevřen v Borském parku, aby si tu každý mohl ověřit, jak v praxi fungují optické klamy, jak se šíří zvukové vlny a podobně. Je to 6 zastávek, na kterých se lidé můžou vyzkoušet různé fyzikální jevy, pobaví se, vzdělají se, ty, které nebavila fyzika ve škole tak jako mě, tak se tady mohou vyzkoušet a ověřit tu teorii v praxi. U každého zastavení je podrobný popis, aby lidé věděli, co a jak mají dělat. Nejmenší děti tedy budou potřebovat dospělého průvodce, aby jim vše vysvětlil, ale rozhýbat všechno na fyzikálním hřišti dokáže i malé dítě. Dokáže, je to koncipováno tak, aby se na tom mohli vydovádět dospělí i děti. Ta inspirace přišla ze zahraničí a myslíme si, že se to do Borského parku hodí v rámci procházek si něco vyzkoušet a pobavit se. Doufáme, že nám to nikdo nepoškodí a že to tady vydrží dostatečně dlouho. Pro větší děti a samozřejmě i pro všechny ostatní se v druhé půlce prázdnin otevřelo také unikátní skateboardové hřiště, které je svou velikostí a také použitými prvky a překážkami jedinečné v celé České republice. Konkurovat může dokonce podobným stavbám v Evropě i Americe. Především je to tady ten žulový fragment, který my ve skateové terminologii tomu říkáme extension. Tím pádem to vlastně vychází z toho rádiusu a tvoří to takovou vyvýšeninu, na kterou se dá vyjíždět. Je to plně sjízdná překážka, samozřejmě vyžaduje to trošičku větší level. Dál mezi absolutně jedinečný prvky patří tamhle ty žulové lavičky, které jsou vlastně pro naši subkulturu skaterů velmi jako zajímavý a jedinečný. Město Plzeň tak v parku za Plazou završilo velkou rekonstrukci, která by toto místo měla víc oživit, aby se lidé chodili za odpočinkem, zábavou i sportem. Tenhle ten prostor slouží jak skateboardingu, tak koloběžkářům, tak jezdcům na kole, tak lidem, kteří se sem chtějí jenom sednout a koukat se na ty zmiňované tři subkultury, tak komukoliv, kdo by si tady prostě jen tak rád trávil svůj volný čas. Plzeň také v létě rozšířila systém chytrého řízení dopravy, který se osvědčil na několika křižovatkách na Plaské ulici a teď funguje i na Borech.
Měl by hlavně umět pomoct lidem v tom, aby projížděli křižovatky plynulejš. A to je situace, která zrychlí ten provoz pro běžný lidi, který jezdí autem, zrychlí ho pro MHD, ale především pomůže i IZS, to znamená hasičům a sanitkám. Systém totiž rozpozná blížící se sanitky, hasiče a policisty a nastaví pro ně zelenou, aby nemuseli před křižovatkou brzdit. Na Borech se navíc testují i nejnovější technické novinky, které by měly umět řidiče varovat před nebezpečím, online komunikovat s chytrými auty a v budoucnu umožnit i provoz vozidel bez řidiče. Září. Téměř 80 milionů korun. Taková je hodnota staveb a stavebních úprav, které byly letos v létě zahájeny v základních školách zřizovaných městem Plzní. Jednalo se o úpravy učeben, jídelen i kuchyní, venkovních prostranství a také sportovišť. Investice jsou hrazeny z rozpočtu odboru školství, mládeže a tělovýchovy. Na 20. základní škole budujeme novou halu, tělocvičnu. Dále jsem měla i možnost kontrolovat na 33. základní škole na Škvrňanech. Máme nový atletický povrch, který využívají naši žáci, ale například i fotbalová regionální akademie. No a co se týče školních jídelen, měníme vzduchotechniku, konkrétně na 2. základní škole ve Švarcově ulici. A velkou investiční akci má i 26. základní škola, všichni známe pod pojmem Růžovka, tak její odloučené pracoviště v Leticích, tam nám vzniká 5 nových tříd. Zase, když to zjednoduším, tak první ročník až 5. tak získá druhou paralelní třídu, to znamená takzvaná Bčka. Rekonstrukce se dočkala také vzduchotechnika v kuchyni 21. základní školy. Investice probíhají i na 15. základní škole v ulici Terezie Brzkové. V září představila plzeňská zoologická zahrada jednu novinku. Zcela nové zázemí dostali jedni z nejobdivovanějších obyvatel zoo, šimpanzi. Díky rekonstrukci jsou spokojenější zvířata a mnohem lepší výhled na ně mají také návštěvníci. Místo mříží a zdí je to jen vodní příkop, ve kterém navíc plavou barevné ryby a kachny. Šimpanzi ale do vody nechtějí a tak se drží na svém ostrůvku. Neradi plavou, vlastně v podstatě jsou neplavci, takže oni jen tak do té vody nevlezou. Takže jenom opravdu prozkoumali, že tam je něco nového, něco zajímavějšího a velice teda zajímají kachny, které plavou v tom vodním příkopu. Je to všechno připravené opravdu, aby nic nerozebrali, aby neutekli. Několikrát jsme ten výběh procházeli, takže opravdu je to bezpečný jak pro zvířata, tak pro návštěvníky. Nemusíme se bát. Zoologická je jedna z největších atraktivit našeho regionu. My jsme sem v tuto chvíli vložili zhruba 7 milionů korun. Tato zoologická je kontaktní, tohle se tím snažíme potvrdit. Já tohle nechávám zcela určitě jenom na odbornících pana ředitele Trávnička a jeho týmu a já věřím, že se to Plzeňákům bude líbit. Ty opice jsou opravdu vidět na první dobrou, co by kamenem dohodila, za chviličku budou házet jabka na jejich krmení, takže já myslím, že to všichni užijou. V těsném sousedství sportovního areálu v Krašovské ulici na Košutce byla slavnostně otevřena sportovní hala pro neslyšící. Město tak splnilo slib, že nahradí zázemí, které lehlo popelem v Lobzích a navíc má tudy vést důležitá komunikace. Kromě symbolického přestřižení pásky také vedení města, klubu neslyšících a zhotovitelé stavby pozvali přítomné na prohlídku symbolicky ve znakovém jazyce. Stavba stála něco přes málo 45 milionů a mimo jiné jsme včera na zastupitelstvu schválili investiční dotaci na vybavení a to ve výši 200 tisíc. Klub neslyšících tady má nově k dispozici multifunkční halu s klubovnou, venkovní osvětlená hřiště na petánk, volejbal, hřiště s umělým povrchem pro míčové hry a také venkovní kryté posezení. Skvělou zprávu se v září dozvěděli všichni, kteří na Lochotině denně hledají parkovací místo. Vedení města přišlo s unikátním projektem 3-patrového modulárního parkoviště. Zajímavě řešený objekt má vyrůst do 2 let u obchodního domu Atom a nabídne 179 parkovacích stání. Magistrát počítá s tím, že asi polovina míst bude volně přístupná. Druhá část se pak místním nabídne k dlouhodobému pronájmu. Důležité také je, že objekt vyroste jen na místě, které už dnes pokrývá beton a asfalt, takže nezabere žádnou zeleň a padnout nebude muset jediný strom. Knihovna města Plzně zdaleka není jen místem, kde si můžeme vypůjčit knihu, ale chce být především společenským a kulturním centrem nebo místem, kde se lidé mohou seznámit s moderními technologiemi. Knihovna také pořádá nejrůznější akce, při kterých děti i dospělé seznamuje s krásou literatury. Nejmenší čtenáře zve na tajuplné přespání v knihovně nebo představuje knihy při autorských čteních.
Město Plzeň považuje knihovny za významnou kulturní instituci a proto neustále knihovny podporuje. Myslím si, že patříme k velmi výrazným městům, protože máme 20 poboček a jednu velkou ústřední knihovnu. Právě centrální knihovnu čeká v dohledné době velká rekonstrukce, která by měla prostředí modernizovat, zvětšit a nabídnout čtenářům větší pohodlí. Říjen. V říjnu začala velká modernizace tramvajové trati na Koterovské, při které se pracuje také na rekonstrukci vozovek, drátů a trubek pod povrchem nebo veřejného osvětlení. Koterovská dlouhou dobu čekala na svou rekonstrukci, zejména tramvajová trať už tam byla v dost pokročilém stádiu. Je to rezortně věc, která přísluší mému náměstkovi, nicméně já musím ocenit, že zafungovala koordinace dopravních staveb a navazuje to přímo na rekonstrukci mostu Milénia, takže já bych poprosil Plzeňáky, aby tuto opravu strpěli. Smlouva je uzavřená se zhotovitelem na 13 měsíců, tudíž by měla skončit v příštím roce na podzim. A rekonstrukce je nutná, protože tramvajová trať je v havarijním stavu a byla tam snižovaná už i rychlost, takže tramvaje by za chvíli mohly vykolejit a to nechceme. Celkově je to investice za 250 milionů, my jsme ji dlouhodobě alokovali do našeho rozpočtu. Lesopark Špitalský les v Plzni na Doubravce dostal v říjnu nové cesty, herní prvky nebo lavičky. Na investici se podílelo město i čtvrtý městský obvod. V letošním roce jsme tady realizovali nové mlatové cesty, nové prostory pro trávení volného času, lavičky a zeleň a rozšířili jsme dětské hřiště o další prvky pro děti. V této oblasti už se poslední 2-3 roky dějí významné investice a vylepšení. Městský obvod tady uplatňuje svůj participativní rozpočet, kdy si sami občané zvolili, jak bude vypadat část toho parku. Plzeň se postupně snaží zvelebovat a oživovat všechny parky a zelené plochy ve městě podle přání místních obyvatel, aby si tu své místo našli jak pejskaři, rodiny s dětmi, tak i seniori hledající klid. Cyklistům a výletníkům začala v říjnu sloužit další část Greenway mže mezi ulicemi Podvinicemi a Radčická, která se dál napojuje na stezku vedoucí k Lávce přes řeku Mži. Úsek dlouhý asi 1/4 kilometru je velmi důležitý kvůli bezpečnosti kolařů na úzké cestě podél zoo a především usnadnil napojení na Radčickou, kde se dosud jezdilo přes špatně přehlednou křižovatku. Listopad. V listopadu město představilo zrekonstruovaný bazén na Lochotíně. Modernizace se dotkla především šaten a zázemí, které sice plavcům zůstává ukryté, ale bazén by bez něj nemohl fungovat. Veškerá dlažba, jak u velkého bazénu tady na Lochotíně, tak u toho dětského bazénu je kompletně nová. Včetně obložení toho, na čem vlastně sedí děti před výukou, je tam kompletně nové vytápění. A tím už se vlastně dostáváme do podbazení, kde se vlastně kompletně dělaly nové rozvody, odvody vody, ošetřila se kompletně celá vana bazénu, jak teda toho velkého bazénu, tak toho malého bazénu. Tady nahoře samozřejmě ještě došlo k tomu, že jsou tady nové přelivové žlábky, tak aby neprotékaly ta voda skrz tu konstrukci dolů. Nová je také fasáda bazénu a trávníky, kde mohou návštěvníci letního areálu odpočívat nebo se opalovat. Kdy jsme investovali 24 milionů korun, protože nám zatíkalo právě do toho podpalubí takzvaně. Já věřím, že ta investice udělá radost nejenom školákům, předškolákům, ale také plavcům, který tady považuji za mimořádně úspěšné a víte dobře, že i tady v tomto areálu plavou ty nejlepší sportovci v České republice. Já věřím, že tady všichni budou plavat s radostí a ve zdraví. Čtyři klienti Centra pobytových a terénních sociálních služeb z Bůh bydlí v nově zrekonstruovaném chráněném bytě od města Plzně. Lidé se sníženou soběstačností mají k dispozici každý svůj pokoj a společnou kuchyni a sociální zázemí. Od magistrátu si klíče slavnostně převzali v uplynulých dnech a nastěhují se během listopadu. Tento městský byt není první, který jsme Centrum pobytových a sociálních terénních služeb z Bůh poskytli. My takto jim poskytujeme další byt ve Škroupově ulici a další byty v Sedláčkovém a v na Klatovské třídě a slouží klientům tohoto centra, kterým v podstatě poskytujeme sociální službu. Oni bydleli na komerčním trhu a tím, jak se zvyšovali ceny nájemného a energii, tak oni hledali cenově dostupné bydlení. Město Plzeň ocenilo u příležitosti 28. října 4 významné osobnosti. Plzeňská rodačka a velmi úspěšná tenistka Barbora Strýcová je nově čestnou občankou našeho města.
Je to ohromná čest pro mě dostat takovýhle ocenění. Musím říct, že jsem při proslovu byla nervóznější jako kdy jindy, ale vážím si toho strašně moc. Mám to asi 2 měsíce, ne, ale trošičku víc, když jsem skončila svoji kariéru a tak jako si spíš jako odfrkávám a jsem tak jako v klidu. Samozřejmě v hlavě mám spoustu věcí, co chci a co asi bude i co se stane, ale zatím nechystám momentálně vůbec nic, asi až příští rok. Ředitel správy informačních technologií města Plzně Luděk Šantora, který je velkým propagátorem moderních technologií a inovátorem, dostal cenu města Plzně a symbolickou městskou pečeť pak získali klavíristka Alena Tupá a sbormistrině Hana Fridrichová. Prosinec. V prosinci oznámil primátor města přelomové rozhodnutí. Z celé Plzně mají zmizet herny a kasína. Prakticky počítá město s tím, že by vyhláškou zakázalo provoz heren a kasín na celém území s tím, že by podniky zavřely postupně podle toho, jak jim budou končit dříve vydané licence. My jsme očekávali, že každý rok jich ubude zhruba 25-30%, to se neděje, dokonce se nám otevírají nová a proto jsme přistoupili vlastně politickou dohodou k tomu, že budeme regulovat takzvaně nulovou tolerancí. Věřím tomu, že určitě projeví informace z měst, kde hazard je regulován, jsou pozitivní. Protože samozřejmě, když některým lidem dojdou peníze, řeší to okamžitě. Předvánoční dárek dostali obyvatelé Skvrňan, kde skončila půlroční rekonstrukce tramvajové trati. Modernizace trati v ulici Terezie Brzkové stála i s pracemi v okolí 82 milionů korun a byla už nezbytně nutná. Starý beton nahradilo pevné uložení kolejí, které by mělo omezit hluk a vibrace. Zastávky dostaly nové přístřešky a byly rozšířeny, aby byly bezpečnější. V úseku bylo zároveň instalováno nové veřejné osvětlení. Zrekonstruována vozovka, přibyla nová parkovací stání v ulici a vyměnily se i podzemní inženýrské sítě. I když se v roce 2024 bude muset na mnoha místech šetřit, Plzeň chce naopak investovat i do velkých projektů, aby měly především místní firmy možnost lidem zajistit práci. Já myslím, že to je správný postup města, zodpovědného města. My se musíme proinvestovat, dát práci našim firmám, našim lidem a zejména Plzeňákům a lidem žijícím v plzeňském kraji. Velké investice půjdou do vodohospodářské infrastruktury, tak aby jsme například dovedli vodu a kanál do městských částí, jak jsme slíbili, do nových kolejových tratí, do dalších, řekněme, projektů sportovního charakteru, kulturního vyžití a dalších věcí pro Plzeňáky. Realizovat se mají i projekty, které dlouho čekaly a potřebují velké investice v řádech stovek milionů korun. Zejména se jedná o areály, jako jsou Peklo nebo depo, kde se podaří konečně opravit aspoň fasádu a okna toho jednoho z těch objektů. Potom mám radost, že se podařilo zařadit i výstavbu toho parkovacího domu vedle centra Atom, kde se zvýší počet parkovacích míst o desítky. Díky, že jste se dívali. Věříme, že také v roce 2024 vám budeme přinášet hlavně dobré zprávy.